Chyba Chabudry już jest chyba u nas. Nie, rovno u toho. Bacha, ti to jim dole nevyžere. Víš co, ať máme výhodu na těma těma. Oh, vlastně, počkej, ty mi můžeš hodit tu strenčku dvojkou jednu. A proč? Že už je nebudem používat. Teď za chvilku jdem na finální fight akorát. Já ti hodím jednu tu osmičkou, tu nepěl. Mám chvíli to. Čekaj, já si dám radši do prostřed. Už je po hlavě, co? Je za náma někdo. Tam je týpek, co tam běhá, má on čantový diamantový meč. A tam vidíš ho, co? Na těch stromech, jak se tam chodí. No. Vy mě i mezi byla týpek. On zničil tu hlavu. Taky Karel chtěl. Tak jako nemáš bloky. Jo, oni jsou tři v týmu. Jo. Vidíš zelený tým. A jo. To je 3v3, jo. Ne, tady byl jenom 2v2. Tak proč tady jsou 3 zelený? Já si to sežadu, to zlatý jako na to. Tak za minutu a 50 začínám fight. Připrav si kýbl s lávou hlavně. Hej, tam sundej ho! Jsme nasranej. Kolik jsem mu ubral? Já nevím, jaký to byl. Jo, musí dávat javko, teď se hýluje. Ty on nás to dá, ty vole, ten boudr asi. Už chtíp. To je jeden z těch zelených, už jsou jen dva zelený. To je jeden z těch zeleňáků, to je docela dobrý. Ne. Já si sežeru to obyčejný zlatý jabko. A bral bych ho tu extra enchant. Kdyby se to, tak já si sežeru ještě tohle zlatý jabko. A jsem úplně ve půli. To bylo. On má trny na sobě. Aha, no. Má thorns. Protože já jsem ho to a mě to. Tak nechám, pak tě můžu ubrat trny šípem teda. V realitě to je tak trochu nepraktický. Je někde pod náma, že? Bacha, za chvíli to bude u nás. A budeš ještě. Ještě tři přeš. To je, že střed bude. Za 9 sekund, sežer jabko rychle. A rychle strenčku. Jo, nesežral. Já to nejde sežrat. Pojď teď žer, rychle. A schovej se nikam. A kam? Kde seš? Bacha, jsou tam vedle tebe hned. Ty jdou po tobě. No a už se můžem hitovat. No, tak jasný, no. Co to je? Mně se to seká, nevidím. Co to je za knockback? Hej, to je hacker. To nešlo. Tak ale skončil si druhý. Hm. Já jsem si dal kill. Já jsem si dal 2. Cože? Já mu ubral půlku jenom. Možná jsem tu lavu měl vylejt hned. Hm. A ty jsi taky nebyl. Což je škoda, ale dobře.